Onemocnění ohrožuje především malé děti. Vyskytuje se hlavně v podzimním a zimním období a základním projevem je zvýšená teplota, štěkavý, dráždivý kašel a otok v okolí hlasivek. Dítě má často chraplavý hlas, horečku a obtížně dýchá. Důležité je, aby dítě neplakalo a nezatěžovalo oteklé hlasivky. První pomoc. Pro uklidnění malého pacienta se doporučuje ponechat ho v náručí rodičů a pokusit se ho uklidnit citlivým přístupem. Zajistí postiženému přísun čerstvého, chladného vzduchu. Dítě by mělo být zabalené v DECE, aby neprochladlo. Postižený patří bezprostředně do rukou dětského lékaře. Proto na nic nečekej a zavolej zdravotnickou pomoc na čísle 155.